They both have those concerns, that's like, well, that. Kyle. Nevyniká tam nic, když se takové to takové. Já se tomu líbí, že to krásně udělaná. Aha, tak na ní jako víš. Je na prodej jako auci, už jsem myslel. Já jsem nemá, nevím, jestli kvůli, tady je, ale to je 31. Ten 33 tady na zakvitovaný. To má brutálně silnou kombinaci. To je pomoc, na ty hliníkové štíty, jako na ty hliníkáče jsou bombávali. Podívej se na všechny ostatní kola. To jsou jedny z nejhezčích kol, ale já jsem nám to pomoct. Vy jste vám pak zjetného zpastrovali tu bombu, ale. Když se to podívej, je to také hezké motocykl, když se to také, když s tím deklem, je to dost úplně jiné.